Čaute lidi, já mám dneska úplně nové zvíře, můžu vám ho ukázat. Ono možná nepůjde vidět, tak je to její ústrožníky. Ale je prostě úplně nádherné. Ona je zrovna schovaná. Tu je. To je moje holčička, já ji nechci moc zrušit. A tak já ji vemu. To je moje housenka. Moje housenka. Jo, našla jsem ji venku v tom mrazu. Veliký, ona je teď studená, tak ji musíme zahřát. Teď, když je studená, tak se moc nehýbe, hele. Jinak je úplně strašně rychle chodí. Čau, čau, halo, Luce. Je nádherná. Když se hýbe. Ahoj. Nevím ještě, jaké jí dám jméno. Uvidím, co z toho se vyleze, no. Našla jsem ji na zahradě. Krasavicu. Nebo krasavce. Prostě krásná. Ohida.